hledá se hlas Československa. Televize Nova a Markýza přinášejí nejnovější světově úspěšnou pěveckou show, která tu ještě nebyla. Soutěžící povedou profesionální hvězdy jako jejich osobní koučové. Tady nezáleží na tom, jak vypadáte, kolik vážíte nebo kolik je vám let. Tady rozhoduje jen skutečný hlas. Všichni budou dobří, my ale hledáme toho nejlepšího. Hledáme hlas Československa.